Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Leopard 1. Tento replay mi byl zaslán na moje stránky www.mikecase.eu, takže pokud i tobě se povedla nějaká dobrá gamesa, neváhej mi to tam nahrát a třeba to okomentuju. Jsme tedy na topu, což je jako super, jenom jedna artinka, to je samozřejmě jako parádička, to máme rádi, že jo. No a Leopard, co k němu dodat, prostě dobrá alfa, skvělá penetrace, mobilita, chování děla, prostě Leopard je v tomhle tom samozřejmě unikátní. Tak, tady jsme si krásně najeli právě jako do pozice, kde, to vidíte, že jsme hned zkusili hešáka, tak tohle bylo skvělý, kámo. Hned takhle ze začátku takováhle nádherná farma. Buráčka, celýho, ty vole, hele, nechali jsme mu necelý 2 kila, no tleskám, ale ta rychlost toho, vlastně tý intuice vůbec jakože, že tam hodit hešáka, ty vole, tak takhle hbitý a rychlý prsty nemám, fakt jako nemám, moc hezký, no tak hezký, tak jako ze 2 ran, skoro 1500 damage, takhle hned z fleku, to je moc krásná práce. A to mě potom vždycky nabíjí tu energii, že prostě si chci zahrát, že jo, a pak to zapnu a jsem rád, když dám prostě 2 kila. Tak, tady vidíte, že jsme si tam nabili lepší APCrko, no, protože přitom vidíme Alpine Tiger, tak neříkám, že to je jako nejvíc jako opanceřovaný stroj, ale tak jako ono lepší mít přes 300 než 268, myslím, že má. Ale hele, tak tady teda zkoušíme. Otázka, teď počkej, byla rána, jo, tak to bylo to STAčko, který tam dostalo. Teď zkušíme, nice, ještě to tam prošlo. Samozřejmě ty lepší APC, tak ono to lítá prostě jako to je samozřejmě jako rychlost, plus samozřejmě ta penetrace. Tady si myslím, že pokud neuděláme nějakou chybu, tak ten Alpine Tiger nás nemůže spotnout, teď zkušíme. To je ta přesnost toho dělat. Prostě v tomhle tom je Leopard fakt jako neskutečně jako unikátní. To je fakt jako monstrózní. Pojď. Ajajajaj, skoda. Tomu to asi jako chytla ta mrtvala toho STAčka. Tak na začátku hned přestřelka. Pojď. A teď bohužel teda dingačka. Tak vidíte, že není to samozřejmě výhra, když tam nabijete hned jako goldíčky. Tak pojď, že bychom zkusili znovu. Tak, výborně, Alpine Tiger je mrtvý, cíl samozřejmě splněn. Tak, tady vidíte, že postupně ta najíždí, je tady i 279, tak pozor. Máme tam už 3,5 tisíce damage, prohráváme teda o jeden stroj. No a tohle to je to nejhorší, co snad ten objekt může udělat, jo. Protože do půčku my nemáme sebe menší jako problém, absolutně jako vůbec. Tak, on nás teda naspotil, i když si myslím, že jsme byli docela schovaný za tím křovím. Tak, no a teď co, že jo? Jak to tam s ním samozřejmě jako vykoulet v tuhletu chvíli? Pojď. Potřebovali bychom si ho samozřejmě jako naspotit. Koukáme, kdo je tady kolem nás, tento AMXO je už na polechtání. Máme tady teda Super Konga. Tak vidíte, že pomaličku, polehoučku se snažíme ho naspotovat. Tak. Dotyčný moc dobře ví, kam to párat. Moc dobře to ví. Opravdu, párejte to těch boků, jo, ty boky jsou, bohužel teda jako svítíme. A tady jde ukázka toho, kdo viděl vlastně včerejší replay 279, jak naopak on to tam vybombil, tak fakt jenom stačí, když u toho jako umíte přemýšlet. A já neříkám, že 279 je prostě, ajajajaj, na proxy tady přijel frajer, tak to je nepříjemný, protože už nemůžeme mít ten moment toho překvapení, když si tam samozřejmě píknem. Tak, potřebovali bychom, aby nám někdo zlikvidoval... Ano, zlikvidoval tu K90 jedničku a samozřejmě děkujeme M4000 do zadních řad. To jsme potřebovali, vidíte, že mu jako děkujeme, jakože thanks. To bylo důležitý. Protože takhle my jako můžeme si myslím furt jako píknout a dokud nevystřelíme, tak bychom neměli být spotnutý. Tak vidíte, že se ho snažíme naspotovat a zatím teda nic, koukáme teda ještě doprava, jestli tam náhodou nikdo nebude. Je to 5-5, bojím se teda trošičku té druhé strany, a tak je tam e-kilo, fáze, progeto, tak snad to tam kluci nějak jako vydrží. Necelých 5000 damage tady máme. A jako hezká práce zatím, jako velice, velice hezká práce. Tak vidíte, Super Conqueror najíždí. Tak my mu tam děláme určitě, se mu budeme snažit dělat nějaký support. Tak vidíte, že
hejbeme se dopředu. Tak a teď je to co, jo? Teď jako necháme si jako narvat a zkusíme prostě zneškodnit. Jo, to bude on čo. Takže, výborně, je vystřelený. 279 je vystřelená, tak tady ta rána byla jakože prostě jí zkusíme. Důležitý přesně, jakmile jste už takhle jako ve dvou, tak do toho bučku. No bohužel se nám teda umřel ten Super Conqueror. 279 samozřejmě nabíjí velice, velice rychle. Ano, dostali jsme 550, ale tím, že jsme byli nad ním, tak jsme ho típli. 279 opravdu jako nabíjí hodně rychle. A ten roll, co nám dal, ty kráso, jako 500 pade, je jako velice krásný roll. Tak, paráda. Jdem se podívat, vidíme, že tamhle je 705 na tom středu a ještě něco jsem tam viděl. Tak pojďme to naspoň a bohužel teda svítíme. Tak tady krásně do toho bučku, výborně, necelý 4 klíčka. Tamhle přijíždí střevo. Opatrně, víte, že zkoušíme teda kopulku. A trefujeme kopulku. Nice, prostě laserové dělo tomuhle stroji opravdu svědčí. Tak vidíme, že se pohybuje. A škoda, tahle rána bohužel teda neprošla. Poslední dvě goldové APCRka. Pojď, zkusíme do toho půjčku, to je ideální. Krásná práce. Tak, prohráváme o dva stroje. Na druhé straně je teda, tam je Tortina. Mojchen, pardon, víte, že já si mám prostě problém to vyslovovat. Tak, krásných 7000 zemič, ty dva kilíčky. Tak, pomaličku, polehoučku. Zatím si nás Artina nevšímá, tak to je to, co my potřebujeme. Jenomže bohužel, protože to nám právě umřelo. Tak, tady krásně do toho bučku zase. To je velice krásný, zbavit se toho střeva, to je věc, která by... No, to je pěkný, grill nám k tomu samozřejmě pomohl. Určitě naši Martinka naštěstí to nedoměřil správně. Tak, někde tady dole pod náma je teda ještě vaflička. Ne, ona je tady, přijela. Takže zkusili jsme. Ajajajaj, tak teď to bude asi jako hodně nepříjemný, zkusíme ho samozřejmě. Výborně, naštěstí se ho nepovedlo a my tam máme nabitý hned hešáky. To je krásná práce. A bohužel ta zada, ten heš sklouznul. No ale měli, já si myslím, že bychom si ho měli jako krásně útočit, tady by nemusel být problém. Navíc tam teďka budeme dělat paseku vevnitř tanku. Jak vidíte, že se snažíme teda rychle točit, tak teď už nám jí narval 610, bylo samozřejmě jako nepříjemný. A už jsme ho típli. Škoda, že jsme dostali za to 6 kilo, to je opravdu jako velká škoda. Protože si myslím, že nám to bude ještě chybět. Tak Elsko se dostalo pod toho grilla. Což je samozřejmě velice nepříjemný, protože ten grill tam samozřejmě bude svítit. Máme tam 8300 damage, tak a vidíte, že se tam teda blíží k našemu grillovi. To znamená, že z toho středu my bychom mohli ho samozřejmě jako nahitovat. Tak, tady už bychom mohli vidět první nějakou ránu. Tak, dostal od Artinky. Bohužel, tam samozřejmě přes ty kamenné ploty jsme to dostatečně nezaejmili. Tak, pojď mi. Tak už mám jenom klasický APCR, ale i s těma myslím, že ty nám budou stačit. A jak vypadá to, že teda budeme výjíždět nahoru, z toho kopce bude pro nás nejlepší rozhled. Možná bychom mohli někde najít ještě tu Tortínu. A samozřejmě z vrchu by to bylo OK. Tak bohužel teda nám umřelo to AMXO. Grill dostal od naší Artinky. Tak pojď, jdeme ho zkusit spotnout. Tak, krásně jsme ho spotli. Výborně, tady do toho bučku nemáme problém. Za 4 báby. Už je tam i Tortoise, bohužel se teda spotujeme, ale to si myslím, že nás spotuje to Elsko. Tak vystřelím po něm, po nás a i my po něm. Tak vidíme, že tam je ta Tortína. Tak tady zkusíme tedy, spotli jsme si ho, krásně. Tak vidíte, že se snažíme využívat tohoto křoví. Jenomže pozor na tu jejich Artinku. Tak pojď, opatrně. Tak hledáme i tu Tortínu. Tak pojď, no to je taková rána jakože... A dobře, prošla tam do té vaničky. 9200, to je samozřejmě opatrně. Výborně. Čekali jsme samozřejmě, že to sůčko po nás bude chtít vystřelit. Tak měníme trošičku pozici. Tak, tady to nemusel být problém. Samozřejmě po každém výstřelu se spotnem, takže musíme hrát pomaličku. Trošku mě teda štve to Elsko, jo. To Elsko mě malinko vysírá.
Tak, tak počkej, jo! Nádherně jsme si s ním poradili. No a teď přijíždíte na to Elsko. Pojď. Tady opatrně hlavně, až poletí. Dobře, zkusili jsme jedna rána od Elska venku. Tak, ještě tam má dvě. Hlavně nesmíme pozor na tu Artinku. Pojď, to zkusíme, tak. Dobře. Naštěstí jako skvělá práce od naší Artiny, to se jako musí nechat. Teď pozor, aby tam nikde nebyla ta Tortína. Zapeklitá to situace, zapeklitá. A to je škoda, to Elsko nás bude ještě vysírat. Tady uvidíme, jestli ho bude, vůbec budeme moc spotnout. Nemůže ho spotnout nás. Opatrně. Vůbec nevím, kde je ta Tortína. Ideálně, kdyby se rozezněl kep, aby jsme věděli, že třeba Fred je v kepu, že jo. A to tam ještě asi podle mýho nedojelo to Elsko, ne, do toho kepu. Tady je fakt jako, nejsme na ránu od toho Elska, jo, samozřejmě to zásobní. Ty vole, opatrně. Opatrně, kamaráde. No. Nepříjemný záležitost je toto. Chápu, že zase vysoká tepovka. To je naprosto jasný. My si odsaď ten cap spotnem, což je jako super. Ale zároveň... a do prdele, kde... Ajajajaj, pojď, yes! Děkuju. Dobrý. Ty vole, já to normálně jako prožívám s ním, tyjo. Tak pojď. Hele, to tortoise si musíme spotnout. Tam si jako nemyslím, že bychom si on... No, to je jasný. Dobře on. Ej, škoda! 24 vteřin. Pojď. Ty vole, možná toho hešáka jsme tam měli. Jo, hele, už tam nabíjíme hešáka. Pojď! No! Yes, to jsme přesně potřebovali. To jsme přesně potřebovali, to takhle dekepnout. Možná bych se vrátil zpátky na tento pozici. Ferrer přestal kepovat, jo. Je tam dobře schovaný, no. To je takový tak sjet dolů, nesjet dolů, že jo. Možná bych to vzal po té jedničkové lajně. Víte, že mu tam klikají, ať zkusí na A5. Což by taky ve finále jako nemuselo být marný. Hlavně opatrně, ať je tady nespotné. Tak máme tam ještě něco přes minutku. Pojď, kamaráde, pojď. No nicméně, máme čas během tady toho přesunu. A cože? Fred nás spotnul? Tak to jsem nečekal. Každopádně, vy, co tady u mě na YouTube máte členství, tak se podívejte do karty komunita. Do karty komunity. Do prdele. Do prdele, on si nás fakt takhle naspotoval, jo. Tak to je škoda. Já bych to vzal po té jedničkové lajně, úplně jako zadem, jak to celý jako vzal a zadem, protože jsme věděli, že se mrcasí a většinou kouká právě tímhle tím směrem, tak si myslím, že jsme ho mohli zkusit jako překvapit z té druhé strany. Nicméně, nádherná práce, fakt jako velice hezky zahráno.
i ta první rána, prostě jak tam nedhodil toho hešáka, tak jako velice hezký. Tady je vidět, že nám prostě malinko byla škoda, že nám tam za těch 600 narvalo to VTčko, no. Ale jinak jako velice, velice krásná práce. A jenom doplním tu rychlou informaci. Vy, co tady u mě máte členství na YouTube, tak jestli sledujete moje sociální sítě, jako je hlavně Instagram, tak jsem tam dával informaci o tom, že samozřejmě 1.1. je hon na Majka od 18.00. Jo, takže jste všichni zváni. A já k tomu ještě mám tady připravený video, takže snad dneska už ho jako i vydám. Ale ještě jedna důležitá věc. 2.1. mám pro vás připravený turnaj. A turnaj bude hlavně pro suby a členy tady na YouTube. A plus pár lidí, nebo pár, záleží kolik mě hitne lidí na honu na Majka, tak se do toho turnaje bude moct taky přihlásit. Nicméně, už teď je formulář připravený v kartě komunita pro členy. Takže pokud tady na YouTube máš u mě členství, tak jdi do karty komunita a tam nalezneš informace, co máš udělat a link na formulář, který prosím vyplnit, ať potom můžu rozlosovat do toho turnaje, jo? No a my se mezi tím jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Samozřejmě Emečko, velice krásná práce. Škoda, že nás tam prostě frér naspotoval. Když tak mi ty dotyční, co jsi mi to tady poslal, napiš mi tady potom do komentáře, proč jsi vlastně chtěl jít doprava. Jestli to bylo ovlivnění tím, že ti to tam někdo napsal do toho chatu, anebo to bylo zároveň vlastně i tvoje rozhodnutí. Myslím si opravdu, že ta jedničková lajna by možná byla lepší. Ale OK, je tak velice krásná práce, suma sumárum tam máš teda 10 447, myslím si, jako hezky se s tím jako pofackoval, hlavně krásně si tam pofackoval toho objekta, tam šlo vidět, že když prostě jako víš, jak na ten stroj, tak ti úplně za stolik ublížit nemůže, ale většinou ti samozřejmě taky ublíží, takže krásně se to tam pofackoval, ta waflovačka, co ti tam prostě dala za těch 600, ti vlastně teďka chyběla, což je jako malinko škoda, ale fakt jinak nádherná hra, moc krásně se na to koukalo, 37, 30, 25, pěkná prácička, jdeš ještě 83 do plusu, jsem samozřejmě nějakýma bonusama a téměř 2500 expů. OK, doufám, že se vám videjko líbilo a budu se na vás ještě zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Zatím, čau.